Čau, tady Molo, Skálu Gentlemanec a vítám vás u dalšího videa z hry Far Cry. Tentokrát jsme skončili tady, zase na ostrově někde. Co to bylo? Moment, tady musíme jenom postřílet. To není moc dobrá zbraň. Ale je tichá. Odpálili jsme ten satelit. A pokračujeme dál v naší misi za hledání Val. Tady schodím ty sudy. No, tříštivý granát, ty sudy neudělali vůbec nic. Ten granát taky ne. Ale sejmu se mě. Ne, ale učím se fakt rychle, když po mně někdo střílí. Tudy asi nepůjdu. Já si to tady vezmu tímhle rougalem. To mám úplně nejradši, takže jdeme na to. Jedna přepneš pohled. Okay. To asi nebudu přepínat. Komunikační síť je vyřazená. A jedem. Bude jim trvat hodiny, než obnoví systém. Než se jim to povede, měl by se pohybovat mnohem snadněji. Jsem s tebou spojený přímo, takže naši komunikaci to neuvidí. Mě tady neuvidí na té lodi. Tenhle vrtulník, toho se trochu bojím. Jo, už mě něco vidí. Jo, je to ten vrtulník. Sakra. Ježiš, já nemám přebytko. Rychle. Co mám dělat? Já tady umřu. Já tady umřu. Tak, a začínáme misi od znovu. Jdeme na to. Takže. Jeden. No výborně. Tak. Tamhle na ty dva kašlu. Přebiju si všechny zbraně, co mám. A jdeme na to. Já bych to mohl vzít tudy, ale to už je pozdě. Co bych to vzal tudy, ale nevím, jestli to tam. Jo, vezmu to tudy. Ale je nějaká cesta. Jenom se rychle tomu vrtulníku, myslím, že už on ví, no. On mě ví. Zkusím se mu schovat tady. Ale čumík. Ahoj. Tak. Jsme na zemi. Vrtulník o mě ví, já o něm taky. Ale nedaří se mi ho nějak sejmout. Tak co teď? Kdyby? Jo, už padá. Tak, to by bylo. Ale vesta, tu nepotřebujem. Jo, tam už mě vidí, koukám. Tak, výborně. Tak to by šlo takhle. A jdeme pomaličku k našemu cíli. Koukám se, co je tady v té věži. Ale náboje, lékárna, co bude hodit. No tady. Jo, ten vrtulník letí pryč. Pračujeme. No, ale věž, máme sniperku, no, to se bude hodit. Ještě se koukám, jo, jsou tam dva. Jo, žádný baby, žádná dovolená, furt bejt na ostrově, žádný telefony, žádný e-maily, žádný internet. Nahání mi to hrůzu. S kým si Krieger myslí, že bychom tak mluvili? Říkal jsem ti snad stokrát, abys tak nemluvil. Nikdy nevíš, kdo poslouchá. Víš? Přesně o tomhle mluvím. Ani tady uprostřed ničeho nemůžeme mluvit o těch vědcích a jejich pošahaných pokusech. Kdo nás může slyšet? Nevím. Já vás poslouchám, hoši. Teď bych ti a vy můžete. Nejdřív se jim toho snajpera. Tak. To by bylo. Uložilo se mi to výborně, takže tady je nějaký tábor, tak ho jdem prozkoumat. Taky by mě štvalo, jako tady být bez internetu, no. Musí to tady být bránka. Tak banánky, tak. Jdeme nahoru pro náboje.
a porozlídem se, co tady je. Takže. Jo, máme tábor. Asi je tam docela dost. A tam budeme muset jít. Je pomalu si vydáme na cestu. Jasně, že se tady zabiju skoro. Ale nevadí, tak. Fajn, zdá se, že je to poškození komunikační věže docela zaměstnalo. Běhají tam kolem, jako když rozkopeš mraveniště. Hele, já už jedu, ale potřebuji trochu pomoct. Napadá mi, proč nevyhodit do vzduchu strojnici v jejich táboře. To by k odlákání pozornosti mělo stačit. Dobře. Takže ty říkáš, abych něco zničil, čímž odlákám pozornost od něčeho, co jsem zničil předtím. Geniální. To je geniální, naprosto. Takže. Koukneme, jestli někdo... Ježiš, tady je lídek. No, pane jo. OK, pokusím se jim vyjnout. Jsi tady tudy zprava. Když možná by bylo lepší, kdybych je zabil. Posádkám vozidel. Připravte se na útok. Připravte všechny vozidla okamžitě k akci. Tak jo. Ale až udeří na Jakutan, budou sami překvapeni. Jo, přesně tak. Jsme P90. Nebyl jsi na Jakutanu? Byl. Přeřadili mě před několika dny. Sejměte to! Jeden, dva, tři. Máme poslední. Bude hračka. Jo, už je tenhle. Takže jsme zabili všechny bez ztráty jediného života. Tak, jsme trošku ty životy ztratili teda. Co se dá dělat, ještě neklesejme na mysli. Tak, máme běž. Au. Au. Tak to mega mulilo, kámo. To máš za to. Ale tohle asi nepřežijem, takže... Jo, ještě se mi to vložilo takhle, výborně. To bude dobrý. Tak to rychle do... Rychle potřebuji nějakou lékárnu. Au. OK. Hej, oni mě střílejí přes ty stany, to je fakt nepříjemné. Okidoki. Tak to taky ne. Oh my god. Tak. OK, tohle bylo hodně střihu. Ano, další vesta, ale tam se asi nedostanu. Hej, jako... OK. Tohle nám děká. Dobře. Ano, toho jsem zabil už. Tak. Musím je objevit. Přes geolokátor, tak. Tady přiletí ta helikoptéra, co? Já se zkusím teď podívat tudy. Tak, tyhle ty dva trefím. No taky ne, no. To bude poplach. Au. Vůbec nevím, odkud po mně jde. To je po mně. Jeden o mě ví. Z to stánu trošku. Už jdu mým směrem. Jo, jo. Tyhle ty ukládání to miluju, prostě. Tak už jsou tady. Tak pojď. Jeden. Druhý. Třetí. Tak ví jenom o mě jeden tamhle. Ten mrtvolík, takže se nějak nechce. Potřebuji, aby došel sem, protože jinak mě zabije přes to křoví. A vypadá to, že se pomalu blížejí dva. Teď to nepokazit. Tak. Co? Kde je? Tady jsem. Pojď. Pojď. Kde seš? Tak ještě toho budu, jo. Pojď. To je ta! Jo,
Okay. Asi zkusím na něm hodit granát. Snad mě to nezabije. No, akorát to upozorním na ty další. Třeba takhle. Byla asi vedle. Ježiš, to mě zabije. I když kouká úplně jiným směrem. A radši si jdu sniperku. Tak. Zpátky, zpátky. Už to mě zabije. Já jsem takhle tady zkusím ještě granát. Ne, umři. Neumře. Ale nevím, kde je. Nebudu to pokoušet. Jdeme pro kvestu. Ale rychle. Ale rychle. Tak, teď se cítím mnohem bezpečně. Tady ještě určitě budou další. Tady to odlastanu. Co, nějaká lékárna? Je tady. Je tady. Vidí u mě. A to vůbec není dobrý. Takže rychle zpátky. To bude ta helikoptera asi. O nevím, co to mě střílí. Tak, tady. Hej, ale umři, prosím. Tak, hodně. Tak. Odkud po mě střílí ty raketomaty? To je nestát, to je dobrý vědět. Chci se ještě podívat sem. Co to sakra bylo? Práško, to nevím. Ale už se to nedozvíš. Tady karta zelená. Ježíš, jde. Ježíš, přestan. No, tak. Jdeme rychle pro tu vestu. Protože tady. Kuč, co to je? To si děláš srandu ze mě. Tady zase umřu. Ale ta helikoptera je někde vzadu. Tohle je snad poslední týpek. Ty stany jsou fakt strašný tady, Týra. Kde seš? Myslím, že mě budeš vidět přes to, že jo? Ale já ti uvidím první. Lékárna, výborně, tady další. Tak, to je ten vrtulník. Ten vrtulník. Co? Co? Trefil jsem se. Co z téhle strany? Yes, je dole. Výborně. Je tady nějaký vojáci. Takže P90. Jeden, dva, ještě asi jeden tady bude, co? Hej, dva, okej. Okej. Pěkně těžký. Tak. Jdem se podívat na hru. No, nejdu. Aha. Jestli mě tohle zabije, já to budu muset dělat znovu. To nebude milý. Zkusím ho sejmout sněhou teda. Pak je. To šlo zase odkud. Jsi mě objeví daleko vzhledem. Vidím nikoho. Je strom, ale tamhle. Dobrý. Co ho trefilo? Pává to, že jsem ho zabil. To jde zase odkud. Nevidím. Není vůbec dobrý. Ale už jste blízko.
Až to je blízko už. To já vím. Co je tady? O, výborně. Ten to vyhodí do vzduchu rychle. Ale ještě. Máme skladiště. Jste vším možný. Tak výborně. Tak, jdeme na tu nálož. Jo, my nemáme tu nálož. Nebyla tady někde ta nálož? Co? Co? OK, budeme muset najít ještě nálož. To bude... Kde jako? Bliká mi to tady. Co tady? Jo, tady je. Dobře. To odpálit. Když mě zabijou. Tak. Už nemám energii. To víš, že můžu, ale... Jo, oni jsou vevnitř v tom stanu. Tak to jako nevím, jak uděláme. Prostřílím ten stan možná. Nebo tady takhle zavěš, budu. Jo, aha, tam se nedostane vnitř. Takže... Aha! Slyším autíčko. Což je ještě snad horší než... Než to upálat tady, no to... Zničilo. Hej, já nevím kudy. Chci pomoc, hoši. Já to normálně proběhnu kudy. Co? Jdu střílet přes tu bránu? Já to tady se prohlížím, protože... A užil jsem to výborně. Zkusím proběhnout rychle, pokud to o mě nevědí. Auto bohužel asi nevezmu. Jo, vezmu. Oni jedou tu. Jo. OK. Třeba se to povede něco. Zase mě přejeli, no. To jsem prostě já. Tak jdeme, uděláme nějaký, zkusíme se schovat někde za stromem, nebo tak něco. Tady takhle. Tady tam je pomalečku, nevyndám. A pojedeme. Ještě se teda podívám do té garáže, jestli tam něco není. A nic tady není. Tak nevadí, jedeme dál. Po cestě nebo tady džungli. Zkusím to tady tou džungli. Joši. Jste mi sebrali veškerou vestu. A, jde. Pojď sem. Prostě jeden. Bum. Bum, bum. Vlastně není dobrý nápad takhle, jak to tam najít. Je třeba vesta nebo něco. Není tady nic. Tady prostě umřem. Měla nějaká věž. Jo, má raketomat. A už letí na mě. Ale on je mrtvý a já jsem živej. Přebijeme. A jo, on zničil tam, tak který jsem si chtěl vzít. Jedeme. Jedeme na ně. Takže. Uloženo, výborně. Pojedeme zase tady. Kůli. Co to tady? Oho. Ok.
páté jsme to přežili. Tak, tamhle je to molo. Tady zastavíme. A jdeme se podívat. Takže tam jsou dva. Tamhle jeden. Bez vesty to bude hodně těžké. OK, uvidíme Doyla. Jestli to zajistím, tu oblast teda. Tak tady nikdo není. A jo, oni jsou až tam vzadu. Vypadá to, že jich je jenom pět. Takže. Jo, je tamhle. Není vůbec vidět. A ještě tady jede auto, výborně. To mě asi zabije. Kde? Vždycky vytáhnu tu snipu, to nevím, ale už o mě vědí a já nemám vůbec žádný životy. Tak tohle nedám. Musíme vystřílet takhle. Jeden. Dva. Ježiš, tam jich je. Jo, hele. Tamhle jeden. Další. Další. No, tu snipou to docela jde. Tady už je na blízko. Tak. Páte, že zbytek je někde daleko. Ale nebudem to podceňovat samozřejmě. Tamhle další. Jeden ve vodě. Může být už jenom jeden. Se podívám. Vypadá to, že tady v okolí nikdo není. Ale nemůžeme ho podcenit. Takže. Ježiš, on už je fakt blízko. Není možná ve vodě. Ale já tam zkusím hodit granát radši. Ale tady je. A už není. Lékárna, výborně. A tak? Byl tady schovaný, jo, byla. Tak. Tady už nikdo není. Vypadá to, že jsme to všechno zabili. A ten se vidět s Doylem asi. Ale už je ne. Pak jo, to je Doyle. Ty musíš být Jack. Odkud to víš? Čekal jsem tě. To děvče převezli, nastup si. Schovej se, pokud tě uvidí, jsme oba mrtví. Kdo nás uvidí? Ani nechtěj vědět. Budu napřijít. Na druhé straně? Mají tam radarové sledovací centrum, kterým by nás objevili. Lepší bude prokousat se výzkumným zařízením. Tak. A co tam zkoumají? Nemůžete tak si dopovídejte. Si dej pozor na všechno, co se hýbe, a pokud něco vypadá nebezpečně, no tak to nebezpečné je. To je všechno, OK. Takže já bych tady ten díl už ukončil. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte prosím like a odběr. A já vám děkuju za sledování a uvidíme se v dalším díle. Takže čau.